Již toto léto se mohou těšit milovníci inline bruslení na Praze 8 na svou vlastní dráhu. A kde bude? Rozhodli jsme se využít nepoužívanou část komunikace Sokolovská, je to v prostoru poblíž Kajzlových sadů, využít na vybudování inlineové dráhy. Očekáváte nějaké oživení toho prostoru? No tak mimo to, že obyvatelé Karlína budou mít možnost sportovního vyžití nejenom tím, že tam vybudujeme inlineovou dráhu, ale i tím, že se podařilo rekonstruovat Kajzlovy sady, park před invalidovnou, vybudovat tam dětské hřiště. Toto všechno umožní, že do části Karlína, do této části Karlína přivede život. Reagovali jsme na podnět městské části Praha 8, která měla výborný nápad na to udělat z části veřejného prostoru inline dráhu pro širší veřejnost. Inspiraci jsme hledali těžce. Musím říct, že jsme začínali úplně od znova, protože jsme reagovali na specifické místo a chtěli jsme udělat takový jednoduchý městský zásah k vitalizaci městského prostoru a vytvořit tak další prostředí pro nově zrekonstruované Kajzlovy sady. Jak je ta inline dráha dlouhá? Inline dráha je dlouhá přes 0,5 kilometru. Další zajímavostí je, že jako na jediné inline dráze v Praze si můžete změřit svoji rychlost, kolik jedete. A takový unikum ještě k tomu, jsme přidali nástřik vlastně na kraji té plochy, aby jsme si mohli odečíst spotřebovanou energii v kaloriích. To znamená co? To znamená, že já, když pojedu z nějakého bodu A do bodu B, tak budu přesně vědět, kolik kalorií jsem spálil? Samozřejmě je to určitá přibližná průměrná hodnota. Budou tam vlastně 3 pruhy podle hmotnosti člověka. A po určité vzdálenosti budu vědět, kolik jsem spotřeboval kalorií při určité váze. Mě by zajímalo, jaké 3 typy lidí jste vybral? 70, 80 a 90 kg. Tak to není nic pro mě teda v tom případě. Nemůžete udělat ještě jeden pruh prosto? Samozřejmě tyto pruhy ještě můžou doznat určité specifikace. I pro tento rok se nám podařilo domluvit s vedením botanické zahrady roční permanentní vstupenku zdarma. Bude to stejně ve stejném rozsahu jako v loňském roce pro obyvatele severní části města, pro obyvatele Bohnic, Čimic, Kobylis a Písečné. Vzhledem k tomu, že v letních měsících koupaliště na Stírce kapacitně absolutně nedostačuje, rozhodli jsme se zrekonstruovat déle nepoužívané koupaliště na Ládví. Když všechno bude tak, jak si představujeme, tak bude otevřeno v příštím roce.